současném muzikálu touho jménem Einodis o Sidonii nádherné, ale vlastně jsme neřekli, kde je možné muzikál vidět. Takže já tady předám slovo uměleckému řediteli, zároveň majiteli divadla Ungel, čím jsem trošku už prozradila, kde. Ale pověs nám přesně, kde je možno vidět toto představení. Rád to prozradím, naše letní scéna existuje 9. rokem. Slavnostně ji otevřela před 9 lety paní Livia Klauzová a nachází se na Hradčanském Novém světě, což je takový starobylý, staropražský romantický kout. No a hlavním hitem tohoto léta je tento muzikál, ale nehrajeme tam jen toto představení. Z loňského roku pro velký úspěch opakujeme představení. Janičku, ukážu vám ten program. Sklenice vody. Sklenice vody. Proč Sklenice vody, mi řekni, abychom věděli. Francouzský autor, jmenuje se Scrip, je to kníže francouzského vodvilu a je to, pokud je Ungel, což je komorní divadlo pro komorní příběhy tentokrát, ale velkolepé, výpravné představení, je to podívaná s krásnými kostýmy a s vynikajícím triem pravodních hráčů, to je Šimon Pulen, Zlata Adamovská a Petr Štěpánek. Mimochodem Adamovská a Štěpánek se nám vzali, teď jsou na svatební cestě, tohle je pořád odcestování a vrátí se jistě šťastní a novomanželsky zamilovaní, ale budou hrát nepřátelskou dvojici. Oni intrigují celé to představení, takže lidi diváci úplně jiné poloze, než by mohli očekávat, nebudou jaksi oběti lásky, ale budou oběti velkého knížecího nepřátelství. Jsou intriky na královském dvoře. No, dvě věci mě zaujaly. Jednak, že jsme se dozvěděli novinky právě jako ze společnosti, že tedy víme, ještě nevíme teda kam jeli, takže to bude možná předmětem dalšího našeho pořadu o cestování. Takže to mě těší. A potom mě zaujala jedna věc. Vy vlastně teda všechno máte víceméně o šlechticích. Je to náhoda? Nebo vlastně předtím baronka Sidonie nádherná, teď tady na královském dvoře? Nemáme všechno o šlechticích, pak tam hrajeme Deštivé dny a to jsou drsní američtí chlapíci, policajti, to hraje Krajčov a David Špehlík a pak tam máme takový zajímavý příběh dvou postarších vdov, chudých, to taky nejsou zdaleka šlechtičny a to hraje Maciuchová Hanka a Zuzana Bičovská a s nimi taková mladá talentovaná herečka Sabina Rojková. Já si myslím, že diváci zaregistrovali jednu věc a to, že obsazení je vždycky víceméně velmi hvězdné. Jako musím říct, klobouk dolů, obsazuješ opravdu velmi kvalitní herce a k tomu, a to mě zaujalo právě na Sidonii nádherné, dáváš příležitost mladým lidem. A jako ta kombinace, to rozhoduješ ty, to umělecké obsazení, že já jsem byla nesmírně překvapená opravdu tím, že někdy mám pocit, že jsou obsazováni mladí lidé, někoho známého, protekcionismus, který pořád funguje nejenom u nás, ale všude. Ale mně se líbilo skutečně, že ty obsazuješ mladé talenty. Talentům dáváš šanci právě ve spolupráci s těma hvězdama. Tak to je záměr, já si fakt obsazuju sám. To je takový režisér jako Smoček říká, u Hajna je to nejlepší, protože on mi dá hru už i s obsazením a já musím nikomu ze svých přátel z hereckého světa vysvětlovat, proč u mě v tom hru nehraje, protože mám výmluvu po ruce, to si obsazuje Hajn sám. No a to je opravdu záměr těm vyhlasným hercům, co si budeme namlouvat, tam jména potřebujeme. A já chci, aby to nebyla jen jména, ale aby to zároveň byla a to především kvalita. Tak těm tedy volím ty mladé, povědomí zatím ještě nezapsané tváře, které zase po boku těch skutečných kumštířů, myslím, mají šanci vyzrát. Ale říkal jsi, že tedy letní scénu máte už 9. rokem a protože jste ji otvírali teda v létě, tak a jako už sám název napovídá, od kdy do kdy teda je letní scéna na Novém světě? Já vlastně koncem května, začátkem června končíme provoz na Kamenné scéně v Malé Štupradské ulici a přesouváme se na letní scénu na Hradčanský Nový svět a tam začínáme každým rokem v polovině června premiérou nového kusu, nastudovaného výlučně a přímo už pro tu letní scénu a končíme kolem 10. září. To znamená, že diváci, pokud chtějí vidět něco na Kamenné scéně v zimě, takže si musí vlastně dopředu koupit, to vím, že vždycky představení jsou beznadějně vyprodaná, a pak je repertoár, který je vysloveně vlastně jenom pro po tu letní období. Takže v loni tam byla první premiéra, ta zmíněná Sklenice vody, Adamovská, Štěpánek, Šantal, teďka Marta a Aneta, hlavní role toho muzikálu a další rok bude třetí premiéra, další rok další. Takže já myslím, že za takové 2-3 roky už i ta letní scéna bude mít původní svůj repertoár. Svůj repertoár, tak to je úžasné. A Martičko, když se vrátíme ještě k tobě, co chystáš ty vlastně na v Kamenném divadle? V Kamenném divadle letos doufám, že mě Milan už nechá teda
na pokoji. To tě nenechali poznat. Protože tenhle ten muzikál můžeme hrát na polštinských scénách. Ano. Pozvali nás do Hradce Králové na festival. My jsme na festival divadelních scén pozvaný s tím, takže já se těším, že i s tou Sidonií nádhernou budeme, s tou jménem Einodis, že budeme jezdit. A jinak já mám svůj recitál, který mám nebo asi 2 roky, nebo 3 roky ho mám starý. Tak ještě jeden nový recitál s Martou určitě připravíme. Marta říká, že bude poslední, tak to bych viděl tak za rok, za 2. No, já taky bych to tak viděla, tak za ty 2. Necháme Martičku neodpočinout, protože ona vlastně nebude odpočívat vzhledem k muzikálu, ale já si myslím, že vlastně tobě se podařila neuvěřitelná věc, takovouhle úžasnou zpěvačku naší se ti podařilo dostat vlastně do tvého divadla exkluzivně. Řekl jsi něco strašně kacířského, ale to pro mě není podstatné. Pro mě je daleko podstatnější, že mi ta Kubiškov pan to je opravdu ještě větší trefa. A já jsem tam ráda. Pro mě je to ten Ungel opravdu, pro mě je to něžnej, krásný přístav, záliv prostě.